Ahoj, zde je Lakafa 6. Vážení, v tomto videu budeme hrát Landstroll a již vám této, že již vám ukážu, a již vám toto video ukážu, jak víte, až již vám tomto videu ukážu, co již v tomto videu vám ukážu, již další veškeré věci ve hře, již váží jasně ve hře Landstroll. Zažijeme Let's Play. My jsme měli vyrovnávat tournament. Dneska váží, jestli ukážeme, co jsou tyhle ty váží. Máme tady přežívá tady Tempers. Však víte, váží, že jsou tyhle ty zavřený. A proč? No to vám pak vysvětlím. Zatímco to, že tady ty tři váží, tady ty tři váží mý. Zatřežívá toto váží. A jde o to váží jasně, abyste váží jasně. Co nejchyleji vyjeli jako dolů váží mý. Dobře váží mý. Tak jo, váží. Aby jsme posílili ono mají po té cestičce a musíme tam jít v cíli váží asi již do půl minuty váží. Teď jsem spadl, víte váží. Jo, jasně, to je to, co se vyskutuje mohla mají obtížnosti, váží jako ve stěží obtížnosti, tam byl totiž váží, jestli tam byl teď překážel, to byl míček, tak jsem mohl vidět míček, mě ho váží jasně odstačil dolů. Dobře, to jsme dali, až jste získali bonzo a stěžíbou medaily. Váží, jako takové tyhle ty. Bo víte, váží. No ty se však taky dají odemknout, víte, váží, tyhle lze odemknout, když budete hrát snažení obtížnost nebo těžkou obtížnost. A když budete prostě ve dležitými úrovněmi jako, když budete tady tím jako postupovat, tak když budete skončit, že tady v zemné úrovni, tak se to, že tady osmá úroveň, váží, když jdete buď normální obtížnost, nebo těžkou obtížnost. No váží mi. Každopádně váží. Teďka váží, pak je tady mohou tournament, to se to odemklo, když jsme tady dohráli minulý videu to tournament. Mimo to váží, asi to jsou ty úrovně, akorát, to jsou ty samé úrovně, akorát jsou v zrcadlové podobě, váží mý, ano, jasně ty úrovně jsou, víte váží, jasně, již v zrcadlové podobě, když si jako víte váží, tuzíte již v nějakým minulé video, who wants to ball. A dáte si před ten běžící obraz, když mám nějakou úroveň a dáte si před ten běžící obraz zrcadlo, tak můžete si vidět obrázek číslo, ale uvidíte, jak vypadá pravá obrácená úroveň již ve hře Handstable váží mu. Pak je tady váží jasně Party Games, tady si můžete vybrat, kolik hráč bude hrát. Dobře váží, Víte, váží, můžou hrát maximálně dva hráči, jeden hráč může používat myš a druhý hráč může používat šipky na klávesnici. Váží, ale budu hrát sám, já budu používat klávesnici a budu bojovat se třemi hráči. Budu váží jasně, víte, váží, můžete si taky dát váží jasně jako závod, váží, víte. Váží, budu hrát dva hráči, víte, tak dám to, aha, musí být dva hráči, víte, pokud budou hrát dva lidi, tak víte, váží. Si můžou zahrát toto váží, asi můžou si takhle nějaké úrovně spolu zavodit. A víte váží, můžou, toto je přesně tady na počítač, víte váží, jako aby to drželo, aby tu hru drželo, ač ovládal počítač a po něho ač ovládá já, ač tudy, ač tam nebyl vůbec. Víte váží, a zase jako tady tohle, tam je zase již tohleto váží mý, což tady váží jasně, proti veškerým hráči bojujete. My si váží jasně, dáme to, že vám váží jasně tady to. A víte váží, jasně, když tady bojujeme, když se to, že bojovník, víte váží, ten bojovník, který spadne, váží jiný, tak víte váží, získávají boli, jo, ti, co nespadli, víte váží, pokud nějaký hráč jako váží jasně nějaké kouly, nějaký hráč kouly jako spadne, tak získávají bod všichni ostatní, kromě toho, který spadl. Váží, že jak víte, váží má teďka 14 bodů, červený hráč má 6 bodů a modrý hráč má teďka 5 bodů. Váží. Jasně váží, jak víte, čas váží asi běží, že možná docela pomalu, váží mi. Jasně váží mi. Dobře. Jasně. Dobře váží mi. Tak teďka mě teďka to vyhodí, on měla váží mý. Jasně.
Jo, víte, mezi jako dlouho bohu, tak já vám řekl, to je váže, jsem s tím tady si, já víte, už je červen, a já já vážím i v červnu. Teď se nějak obrázek, nějak zlobě váží, ale to je jedno, to asi, víte, váží to video, to uvidíte, já se to taky váží, vidět, že obrázek nějak blbl, nějak, že ten obrázek nějak na chvíli blbnu, ale teďka obrázek zase pořádku váží, tak víte, váží, je červen a i v červnu by se měl vydávat, váží jasně, víš, nějaké zase vydávají další tady si jako všechny epizody nějakého tady seriálu. Váží, taky to udělám. Již já zrovna toto video, když jste se mnou a příští video a ještě i příští video, což bude zítra, když budete se mnou a již zítra taky váží jasně, nebo to video, který již bude se mnou, když takhle 6, když budete již se mnou takhle 6. Tak váží, nebo to váží, když by tam již první epizod nějakého již dalšího tady seriálu. Již nového, takže si jel na Kelsa 6, váží mi. Již plně epizod váží, jasně, již nového, takže si jel na Kelsa 6, váží. Tak jaký to je, tady za to vám neřeknu. A příští video jako vám řeknu, aspoň váží asi, a já aspoň váží asi již příští video, když vám načnu, již váží asi já načnu, jak to bude váží jasně s tím, tedy s jálem, který budu váží asi již krý, jo, že si jíte vydám, již plně epizod váží mi. Váží, já to pak přižiju, jako ten další tazici, já již na čem, již další tazici, já to za 6, již na tento měsíc, jak to bude v tom seriálu vypadat, to vám bude trochu vyvat, to vám trochu povím, to vám váží jasně, jak to bude vyvat v tom další tazici, to vám povím váží jasně, až příští videu. Váží, jak vidíte, jak jste si zahrali tohleto a již jsme váží jasně, a již jsem vyhrál, já váží, což je super a získá se tady, a tady když jsem já váží jasně šedivý, hráč, tak jak víte, ušedivé kuličky, ušedivé koule, je tam jenom, je tam váž jasně jednička, jakože to je jeden bod, a červený a modrý, a červená a modrá koule je tam těch koulí, je tam zatím dva bodů. Váží, to je taky docela super, že jsem já vyhrál, váží, no váží mní, teďka váží mní, ano jasně. Teďka bude váž jasně zpátky do menu, jasně. A teď jak můžeme odebnout váž jasně štyhy, váž jasně ty, víte, váž jasně štyhy, veškeré ty úrovně, jako ty oblasti úrovně, jak můžeme odebnout veškeré další úrovně, víte, váž jasně štěch, jako které jsme si ukázali. To je váží. Totiž musíte váž jasně dát tomu moment, váží mít, a dáme si tady váží jasně obtížnost normal. Váží. Jak vidíte, váží, budeme hrát teďka, již první úroveň. Víte, váží, ale víte, váží. Tam se zatím něco takového jako váží, že ono něco dalšího nevíte, váží. Jen tam zde víte, váží. To úroveň je zatím takové asi je jako normální, váží mi ta první úroveň, no nic váží. Jdeme další úroveň. Dobře, váží mi. Dobře, takže teďka jdeme tuto úroveň a taky váží, jo, jinak o čtvrté úrovně váží mi. Jestli to bylo, víte, váží, jestli budete hrát tržní úroveň, tak už víte váží jasně, jak jsme si to ukázali jako první váží jasně, to jak váží jasně bojujeme sami, jako když žijeme jako sami za sebe, nebo jako když žijeme sami a jsme hráli jako úroveň. Tak jak jste mohli vidět, vážení. Tak jasně váží, že víte, váží, že jsme dokončili úroveň a drží úroveň, ale už se váží, jasně, jak víte, jak jsme si ukázali jako první, už se odemkali čtvrtá úroveň. Váží, jak hrajeme, třetí úroveň, váží mi. Dobře. Takže třetí úroveň váží, že jsem se odstartoval a můžu jí teďka udělat váží mi. Dobře. Dobře, již jsem vážně jasně spadl do té díry, teďka poznám tu kouli, víte, váží, to je nutno opět, že znám koule nebyla, ale v této opět, že znám pozor koule je, a váží, ta koule má trochu větší sílu než vy, potom vás může vážně jasně odstrčit, protože oni si spadli, pak byly tam takové pasti, když se koule dotkne nějaké pasti, tak může vážně jasně, tak vážně si ta koule, váží jasně, když se to nějak ta koule dotkne nějaké pasti, tak vážně se ta koule vyletí. A váží, zase se objeví. Každopádně váží mi. Jasně, tak je čas, máte taky váží asi i časolimit. Časolimit je zase trochu menší, než tady je nutko obtížnosti. A v těžké obtížnosti je ten
času ještě menší než váš, jestli v této obtížnosti. Jak jste mohli vidět, tak už se odemkla, nebo víte, váží. Sám si to odemklo, prostě váží. Ta čtvrtá volnice už někdo odemkla, asi tam, jako, asi tam něco jsem ukázal jako první. No váží, jak jdeme čtvrtou úroveň a tam pozváží mi. Protože váží mi, já vám totiž ukážu. Váží, teďka posledujeme po této zase, tady víte, jak jsem tam byl, tam se to zatím nevyskytuje. Víte váží, jenom je obtížnosti, víte váží, takové byla ta plošina normální, ale této obtížnosti váží, jestli ten ve stržení obtížnosti tam víte, že se nějaké plošina zvedala. A váží, jak váží, jinak váží, víte váží, tady váží, tady je zámek. A když na ten zámek víte, až se toho zámku jako váží, jestli když na ten zámek váží, jestli se dokutálíme. Víte, když jsme ten zámek objevili a když jsme ten zámek jako váží, jestli koušili, tak jsme váží, jestli odemkli, když váží, jestli když čtvrtou úroveň, že jasně, jsme se ukázali jako druhý váží, jasně, že jak se hráči mezi sebou, jak hráči se mezi sebou bojují, váží mi. Ano, jasně. Dobře váží. A tady víte váží, jestli se stalo, že pátá úroveň váže se již, protože pátá úroveň se již, bylo totiž napsáno na chvíli. On unlocked for free a váže ho tak váží. No i záží, jak hrajeme teďka pátou úroveň, ještě v této úrovni vám uváží, jasně ukážu, kde najít takový ten onemikazí zámek váží. No doufám, že to najdu, doufám, že si ještě na to vzpomenu, já budu hledat váží mý. Dobře, taky jo, jasně teďka již. Váží se již, se dokud se již jasně na to dělo. Teď víte, že tam byla koule váží mi, jasně. Jo, pak víte váží. Této, víte ve jednom hodí, že zatím ty váží jasně nebyly. Takový žezlává, taková pochvala, že se tam nebyl jednou se obtížnosti, ale této obtížnosti tanková, ta žezla tam jsou váží. Abych já ji víte váží. Když to bude tady, ano váží, to je to tady váží mi, jasně. Je. Musíte se taky k tomu hlavně dostat. Váží, jste se k tomu dostali a již jste odemkli již pátou úroveň, váží se již bojovací, že víšte, víš, že Handstable váží mi. Jasně váží. Jak si jsem se držel, no nevadí, jedeme dál. To stejně váží, jasně vám ukazuju, váží mi. Tak, teďka váží výborně, když jsem dokončil tuto úroveň. Váží mi, ano, jasně. Jo, zase, teda šestá úroveň váží odemka, kde si, já nevím, ale asi tomu podím, jak víte, až jak hrajeme tu teď a jak hrajeme samostatně váží, víte váží, tak se ta šestá úroveň teprve odemkla. Nic váží, dál už ale pokračovat nebudeme, dáme my menu, hej, OK. Teďka váží, jestli jsme tady v hlavní menu už této hry, dáme let's play, dáme váží mi party games a váží, nebo vážíš, váží si to nejdřív, že ukážeme tady. Vidíte váží, tady se ještě hned, když tady ta tráť, když jdu, ještě to úrovně se ještě odemkli váží a ty předtím odemčené nebyly váží. Dobře váží, ano jasně, dobře. Že se zavádí zase zpátky váží mi. Teďka tady pátý games váží mi. Víte váží, když je tam tohle to váží mi. Tak jak můžete vidět váží, jak se ještě ty, tak víte, že ty úrovně předtím odemčené nebyly, ale teďka už jsou odemčeny váží mi. Víte váží. A zrovna byste si mohli nějakou úroveň z těchto, zrovna byste si mohli z nějakých odemčených úrovní zahrát. Takže vám tuto úroveň váží mi. Jasně, to je již ta úroveň. Víte váš, to je ta úroveň, kterou jsme hráli, jako to je ta úroveň, která je čtvrtá váží. Jasně, to je totiž váží jasně, již čtvrtá úroveň váží mi. Dobře váží mi. A jak vidíte váží, tak to jak je tam, tak ještě tam víte, že tam tohleto kolo váží, které se otáčí. Na jednu stranu a pak po chvíli na druhou stranu. Tak je to kolo pozor rychle, aby jsme jenom nespadli, váží mi. Taky víte váží, budeme se takhle kutálet kolem toho točícího kola. A váží, jasně budeme se snažit
a budeme se vyhýbat těm soupeřům, aby nás jenom nevyhodili a body nezískali oni, vážení. Dobře, vážení. Dobře, vážení, jasně. Ano, vážení. Jasně. Prostě váží, aby jsme body získával, aby jsem já získával body, vážení. Jasně. A snažíme se, aby nás někdo nevyhodil, vážení. Aby mě někdo nevyhodil, teď mě tam někdo nevyhodil. No, vážení. Dobře, váží. Dobře, tak aby vyhodil někdo modrýho, víte, váží, když jste na plním místě, taky nejenom já, nejenom sám, ale jsem na plním se s modrým, vážím. A vážím taky časovými taky docela, váží jestli taky časovými docela u konce. Teď se já spadl, vážím jí, bych si já pomohl jenom, aby pohoval nevyhrál jenom modrý hráč, ale asi vyhraje. No váží, modrý hráč spadl, což je docela bezva. Ale stále vede on. No váží, teď se spadl já. A váží mě. Tak můžete vidět, váží mě. Vyhrál modrý hráč. Protože má o 2 body víc než já. Dobře, váží mě. Tak tohle to bysme si zahráli, váží mě. Teď jak vidíte, váží, tak se to váží. Víte, když to odejde, tak se ty body veškeré body vynulujou. Ale víte, váží, když tam zase naskočíme. Zpátky váží, ty jako se body vynulá, ale když si zase zahrajete, tak se zase o nějakého hráče přečte bod. Teď jak můžete vidět váží, tak se bod přečte již u modrého hráče váží mě. Každopádně váží, dobře, již by to bylo, váží mě. Váží, můžeme se váží jasněji zpátky do hlavního menu, již této, víte, může zavadit zpátky. Váží, pak ještě dá tohle, pak ještě tady váží, ať jsme velmi milí této hry. Váží mi, z dnešního videa by to bylo všechno. Doufám, že váží, že jste si již tohleto dnešní video užili. Pokud jste si tohleto dnešní video užili, můžete dát like, kdybyste pomíjeli, kde volíte váží. Prostě, pokud se vám tohleto video líbilo, můžete dát like, váží mi. Každopádně váží, já se s vámi loučím. A příštím video již se mnou na Sklánová a vážím jí, již příštím video již se mnou vážím jí na Sklánovou.